No, ty jsi nebyl u ničeho a nenou si udělal. Puf. A já jsem Aki a vítejte se další do boxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady zase budeme hrát schovávání, hide and seek s barvami. Máme tady dvě mapy, plus dvě mapy, chápeme se, jo? Dvě nový. Kitchen jsme už hráli, to byla, myslím si, že se vám to dost líbilo, protože je to celkem zajímavý. A máme tady teda školu a pak tam nevím, co bylo dál. Já půjdu asi trošku dál než na začátek, co si budem? Ještě máme mě teda nějakou dobu, než se vlastně ten nějaký někdo jako schoval. A duhla se taky počítá, to asi nepočítá, co? No jo, počkej, jo, ty musíš se schovat u duhový barvy. Já nemám teda modrou. Já mám teďko duhovou. Já, tak to je taky barva, sakra, tak to bych se schovala tady. To je jakoby nová map, ne nová mapa, no, nová barva. Nová barva, super, tak teďka jako mám tady jako duhu. Ne moc dobrých barev, jakože tak v okolí. Asi to bude ještě zajímavý. A myslím si, že to bude těžký, tato mapa je dost veliká, taky strašně veliký, ale zase chápu, máte na to 3 minuty. Sakra, tady je Seeker, který, on je jenom jeden chudák. Hele, nechci říkat, ale teda to, jak jsem já duhovej, tak to je fakt dost divný, ale jako je to hrozně cool mít na sobě duhovou barvu. Ne, já chci být červená. Až budeš mít možnost být duhová, tak to vyzkouši. Ne, já chci být červená, doprč, tady je červená kně, ale nechytá mě to červenou, chápeš, ne? No, to je špatný, no. Víte co, já jdu zase tam a nahoru vidím tady křídu červenou, vezmu si sem ojny, který nevím čemu zatím stále jsou, jo. Zatím ten Seeker ke mně nejde. Jo, a měnou tady třeba nemám. Teďka, dobře, já než dojdu k té červený, tak už, jak to říct, no, tak je zase jiná barva, růžová. Tamhle to je fialová, ne? Nebo to je růžový? To já ti nepovím. Ne? Bude to asi růžový, já nevím. Jako vypadá to podobně, budeme říkat, že to je růžová, jo? Doufám, že to je růžová. Ježíš Maria, já jsem teďku tady nedával pozor a mám se tady schovat za červenou, kurňa. Dobrý, 4 sekundy, to je strašně rychlý, jo, tady musíte fakt jako chodit, zatím mi teda přijde. A duhová, ta je tamhle. Kurňa! Musím jít nahoru. Co je? No, jsem mrtvej. Už jsme jenom poslední dvě. No, ten týpek byl přímo vedle mě a on prostě čekal, než mi to skončí, jo? Tak to zamrzím. Kurňa. No nic, vůbec nevím, kde je, škoda, že nemá nějaký označení, ten Seeker. To je ano. Takhle vůbec jako nevíte, kde je a prostě jako rádi bychom to chtěli vědět, ale mám být stále duhová, tak dobrý. Zůstaneme stále duhou, sice nevím, kde je ta holka, ta si zůstala stejná, jo a ten týpek je tady, tady běží, on má sice okolo sebe, jo ta holka je tady, pár typlí okolo sebe, ale i tak jakože se myslím si, že vám to jako moc nepomůže. Ale zatím je dobrý, že přežíváš. O, dobrý, fuj, ten kluk je u mě. Pašku, ten kluk je u mě. No, tak to seš asi docela v hajzlu. Zde hom, utíkám. Ta holka je tam, vidíte to, ty vogo? Tady skáču, ty vogo, nevím kam. On běží za mnou, super. Já půjdu, nevím kam, daleko. Zůstala bych tady u té knížky, ale já jdu na ty kytku, ta vypadá v celku jako dobře. Ale přežij ještě 28 sekund a máš to. Ten kluk jde po mě, proč není špatý hoce, ty vole, ta furt nechodí. Duhová, no super. Já, víte co, já zdrhám. Já na to kašlu, blabu na to. Ono to už jako nic jiného ti nezbývá, že jo? Teď už musím být jenom duhová, což co si budem, když bych šlápla na něco duhovýho, tak se jenom k mě chytne, toho kluka už nevidím, tak by to je jedno a stejně mě nechytí, dobrý, vyhráli jsme. Šikulka. Smula to, že hrál sám. Kdyby byli dva, tak si myslím, že jsme už mrtví dávno. Jinak, teda za coiny si teda evidentně můžeš kupovat jenom ty pety stále zatím tady. A jinak to je asi všechno. Ok, tak zatím coiny nezbírejte, kdybyste to hráli, jo, jednoduše. A teďka je fajn, že se tady naplnil ten server, takže tady je hodně lidí, takže budou určitě 2 Seekerové a ostatní budou schovávaný. A dala bych se klidně i tu druhou mapu, kterou jsme ještě neměli. Jo, taky bych jí dal, to je nějaká ta papa Ban Ban, nebo co to. Tak to fakt nevím. Dáme 2 Seekery, ať je to jednodušší. Přesně tak. Teda spíš jako pro koho je to jednodušší, že jo? No. Pro toho Seekera. No. Ale zase je to aspoň rychlejší, bych řekla. No hlavně nás je hodně teďko. Jako přesně, a já bych mohla mít zase duo s Iris, protože to bylo dobrý duo, si myslím. Ne, to bylo trapný duo. Já si myslím, že to bylo dobrý. Ne! Ježišmarja! Dobrý, tak jdem na ban-ban.
To je v podstatě jako Rainbone Friend, bych řekla. Akorát to tak nenazvali asi kvůli právu. Ne. Je to Bun Bunny teď taky hrají na ještě, víš? Ježiš, Maria, kdo nazve takhle hru Bun Bun? Jmenuje se to Garden of Bun Bun, jo, pro info. Dobrý, já jdu tady na tenhle ten stoleček zelený, ten vypadá moc hezky. Teda nejdu na zelený stoleček, jo, šla jsem na modrý stoleček. Ok, já jdu sledovat Iris, abych... To je zrovna Iris... žlutá, která tady vůbec není. Aby Iris byla moje první lovená kořist. Ježišma, co máš proti tý Iris? Chudák holka. No, šikana. No co? Doufám, že na to koukáš, protože chudák. Tak, Iris, já vím, že tady někde seš. Počkej, vlastně za 21 sekund uvidím, kde ona vlastně je teďko, takže chvilku. Já si tu počkám. Koukám na tebe, máš tam ještě jednoho člověka, nevím, kdo to je, a možná to je zrovna, je to radikál. Tady na tý jílkaci. Ježiš, počkej, 4 sekundy, teď to uvidíme. 2, 1. Tak, kdo? Kde jste? Iris! Iris je mrtvá, dobrý, takže já jsem spokojený. A kde ten radikál? Furt tam je. On má furt ale... červenou. Zmetek, on se nezměnil, že jo? A já že napíšu jenom S. Je tady Phil, tak Phil je mrtvej, tak taky dobrý. Bylo to umyslné, Iris, jo, takže... Ano. Promiň. A... Kde ten radikál? On má teda furt červenou, říkáš, jo? Takže počkám... No proč jsi já nemám mít zelenou, já jsem furt zelená, přitom ji nemám. Radikale, až... pojď sem, ty zmetku, já tě vidím, já tě až vidím. Až jsem si uvědomila, že já bych taky měla jak žeho schovat, to zrovna není dobrý. Jo, hele, radikál, kurňa, mně se to buglo. Jo, tady zrovna běží, fú, dobrý. Radikale, pojď sem, na pupu. Taky umyslný. Kurňa, on se změnil, on je teďko na tý světle modrý, ale světle modrá za chvilku ti skončí. To je zelená. Nevím, že to přijde jako světle modrá, teda nevím, já no, ale světlo dobře. Zelená. Pojď sem, radikale, pojď sem, ty zmetku jeden. Ha! Dělej! Pojď sem, chyděl! Mám ho... No tak ale, on se seká, ježišmarja. Já včas jsem ho sekne, sekni. Sekni dokonce. Je on furt má skáče jak dement tady. Ježišmarja, jak ho mám dát, ale... Očividně skákání je dobrý v mnoha hrách, jako je Murder Mystery, Fleet Facility i tady. No tak, pojď sem! Tady tenhle ten kousek moc nefachá, trošku tomu trvá, než problém, se změníte. Že on se seká prostě. Jo, ta hra se obecně seká, nebo jestli to je u nás, já nevím. On se prostě bugoval, no. Jo, takže tak to je ta hra, no. To je ta hra, ono, coiny, jo, i coiny sem tam mají nějaký sek. Tady máme druhýho Seekera, takže to si musím dávat bacha, protože zrovna jakoby v podstatě u mě. Ale... I on je u tebe? Co? Kde je taky? Nevím. Radikál je u tebe? Ne. Ne? Ne. Ty jsi jistá? Jo. Škoda. A rozhodně jsem si jistá. Takže si takže teď nejsi jistá. Ne, jsem si jistá, samozřejmě, že jsem si jistá, kurde, tebe ani nevidím, skuč. Ale když se takhle podíváme na tu mapu, vypadá to moc hezky, takhle bych si měla představit i nějakou školku zařízenou, vypadalo by to cool. To fakt? Jo, bylo by to cool, ty vogo, kdo by tam nechtěl mít, ty vogo, já mám být růžová. To různý jako prolejzačky, houpačka, že jo, nedávno jsme se bavili o houpačce ve videjku, i počítače tady máte, stolky na hraní, nějaký boty, nevím, proč tady jsou boty a tak. No já teda hledám teda kohokoliv dalšího ještě a okay. Dobrý, my jsme přežili, ta zrovna ta holka, ten cík, kde nás akorát chtěl zabít. Jako, ne, že ne, bylo vás tam opravdu jako hodně a na to, že to byla moje první hra na té nový mapy, tak jsem se, že dobrý. Jo, řekla bych, že no. Taky dobrý. Spíš většinu jsem zabil já. Nevadí. Jinak lidi, co říkáte na tento týden tak ošklivé počasí. Já jsem si myslela, že ten týden, co byl, takže jim to jako končí a bude zase hezky. A ona je furt hnusně. Jo, no. No, mohla by být... A je. Líp jsem Seeker, jsem Seeker. A teďka by to mohla být Iris. To si děláš srandu, ne? Jo. Cože? Jo. Tak dáme školu? Ne, nebo... Kuchyň dáme. Dáme kuchyň, zase už nepamatuju. Prejde, historie se opakuje. Ano. Teďka to musíme dát, jo. Takže, kam jdete? Jasný, většina lidí jde... Já, fakt se to seká, ty vogo. Většina lidí jde teda tady na krabice. Já jdu na stůl.
Já víš, že já se bojím, že teďko no. Iris bude sledovat každý můj pohyb. Proč myslíš, ty jdeš hodně daleko, no? No ne, jakože každý můj pohyb, že jo, jak to bylo teďko, jak já jsem to měl, že jo, jak jsem já chtěl Red Insatě zabít. O co, že ona bude teďko sledovat mě? Možný to je. Fakt se to seká, jo, teďka to vidíte sami. Ponechám, proč tady furt pobíháte. A jdu rovnou tady na ty týpky, který prostě tady pobíhají, já nevím, kam ten kluk jako jde. Bohužel seká se to dost, no. Seká se to dost a jsem tam o něj zavadila, konečně je mrtvej. teďka, jestli tady náhodou, vy jste odsaď šli hodně, hodně daleko. Ne. Jo, ty jsi šel tamhle úplně někam do řiti třeba. Ty partikly vypadají cool teda, když máte okolo sebe. Jdu tady na koště, nebo zůstanu tady sekunda a... Ty vogu, nikoho jsem neviděla, tam Johavy ani nejste ale vidět, já bych čekala, předtím jste myslím, že byli vidět, když jste se měnili ty barvy, že jim bych řekla. Já nevím, já teda jsem v pohodě zatím, no. No, tak vy tentokrát nejste vidět, já chápu, že tady ta holka jako běhá, pojď sem, umři. Já se jí dotýkám, viděli jste to lidi, já se jí dotýkám, prostě ona nechcípne. Ne, je to jak to zasekaný, no. Zase prostě, umři, kde seš? No tak, tohle je hodně blbára. Dobrý, máme jí. Tam se někdo schovával, v šuplíku jsem viděla. Tam se asi jako, no i když tudy se tam možná dostanu. Ano, tam je radikál, kam pak to jdeš? Půjdeš nahoru? Ano, jdeš nahoru, jdeš zpátky dolů, dobrá. Já radši nikam neskáču, kdyby náhodou. A on se to podle mě obejde, a on má být černý. No žlutý nebude, ty vogo, co? Aha, tam je Ivenda. Ne, už tu nejsem. Nejseš, to nevadí. Žádný těkový. Radikál má být očividně fialovej. Tak, kde seš? Radikál, že tam je? Já ti moc jako neporadím, no. Ty moc neporadíš, tak já jdu k tobě. Ne. Jsiš tady totiž. Vypadni. Já vím, že seš tady. Mapě, musíš, seš, nejseš? Ty jsi zmizel najednou. No. Tak co to bylo za heky? Jak heky? No ty jsi nebyl u ničeho a nenou si udělal. Puf. No, tak je to správně. 12 sekund, ty podle mě seš tady na tomhle tom zeleným, mi neříkej. Nejsem. Seš tam nebo, jak, ale budeš tam, 100% tam budeš. Ne, nejsem. Budeš. Jsem zmizel prostě, utekl jsem, vidíš? No ty tady fakt nejseš. Ne, ty mají zase stejnou barvu. No to je ne, říti, tak já co to je? Já jsem utekl. Ne. Určitě Iris tam něco píše, počkejte si. Nepíše, je to pěkně zabugovaný jako, pěkně jako na pere. Ještě tady stále počkám, kdyby náhodou, Maki! Jo. No tak! Ne. Takže tam někde seš. Seš nervózní? Nejsem. Ah! Tak skákej. Už tě mám? Ty vole, ty seš fakt úplně někde jinde. Tak ty bugy z mě teda štvou. Co to? Teď už musíš být mrtvý, jsem se tě několikrát dotkla. A kdo vyhrál? Kdo vyhrál? To si až prdel, tak co to bylo jako? Iris. Ne, to jsme měli vyhrát, Já měla jak Radikala, tak i Václava, vole. A stejně, víte co, tady to nehraju, tady končím. Prostě konec, já doufám, že se vám to líbilo, už to nehraju. Až se to doopraví maximálně. My se vidíme ve všechny, takže se mějte krásně a čus. Čus.